Naše procházka nás vede dále k zajímavé dračí studni z roku 1988 dílu známého sochaře Karla Raidla na druhém konci městského náměstí. Z tohoto místa máte možnost rozšířit vaši procházku městem na delší trasu. Celková doba cirka dvě hodiny. Pokud to váš čas dovolí, můžete odsud pokračovat dále ve směru železniční most ke stanici číslo 9, soše svatého Jana z Nepomuku. Je-li váš čas omezen, odbočte zde do ulice Krámerštráse a pokračujte dále v rámci krátké trasy ke stanici číslo 14. Celkem cirka dobrou hodinu. Modrá. Dlouhá procházka starým městem. Doba trvání cirka 120 minut. Výchozí bod. Zámecké náměstí. Šlosplac. 1 až 8. Vys. Krátká trasa.